tvoje prdlo zítra pozná středověk, jako jo. Dělo se to, že někomu schořelo auto, že tě někde zmydlili, jako že si skončil jako prostě se zlámanýma rukama, nohama. Ježiši Kriste. Piráti, počkej, piráti jsou komunisti. A ještě ti chtějí diktovat, jak máme žít. Už mi lezou oči z důlku, ty vole. Tak na Arne Springoruma. No ale tohle bych mu narval do huby do prdle, jako teda. Několikrát se tyhle ty lidi ztratili prostě cestou s tím velkým balíkem peněz a už je nikdo nikdy neviděl. Bývalý automobilový závodník, dodnes milovník rychlých, drahých a krásných vozů, podnikatel, muzikant, bývalý spoluhráč Michala Davida, miliardář a člověk, který přežil nejen devadesátky, Richard Chlad. Ahoj, Richarde. Ahoj, rád tě vidím po Já tebe taky po dlouhý době. Prosím tě, rovnou mi řekni, jak jsi na tom s pálivým jídlem. No hele, mě jako pálivý všeobecně zabíjí, jo. Takže když tady vidím tu baterii, tak si tak v duchu říkám, kde to tak asi skončí, nebo kde skončím dneska já. A předem upozorňuji, vedle máš moji manželku a moje manželka má v kabelce, prosím tě, tam má zbraň legálně drženou, takže prej, jestli mi ublížíš, tak tady vykupuje peklo. To je v pořádku, naštěstí ty jsi mi to řekl dopředu, takže já jsem se obalil Semtexem. Máš ten Semtex, a... jo, dobrý, tak jo. Takže, tak, tak Aňo, prosím tě, hlásím vedle, střílej ho do hlavy, jo, tam se snad trefíš. No. Tak to je takový pozdrav vlastně na začátek. Mi lezou oči z důlku, ty vole. Ježíši, od toho je tady tohle. Já bych i pro diváky rád řekl, že my teď máme vlastně takové nové meny, nebo obnovené, a náš Dan, který to připravuje, tak ten má osobní misi, že to nikdo nesmí dokončit pod jeho vedením. Minule tady byl Ruda z Ostravy, ten skončil u pátého, jo? Takže, a to jako se tam doslova protrpěl. No, já myslím, že jako ten první už mi úplně stačí, jako jo, takže asi dorovnou utrhnou ubrousek, nebo mi za chvíli vyletí nudle jak oprat. Ale já jsem chtěl vlastně dneska, já jsem to chtěl pojmout trošku jinak, s tebou už je tu na rozhovoru, takže já bych chtěl to pojmout tak, že bych chtěl vhlédnout do tvého mindsetu, do tvojí hlavy úspěšného člověka. Ty mě začínáš děsit, jako jo, tam se radši kolikrát nedívám ani já. No právě, to bude vlastně dneska takový psychologický rozbor. Dobře. A pochopit ten mindset, a když tak pro diváky, které by to zajímalo, aby si z toho něco mohli odnést. Co by řekl tenhle Richard tomu dnešnímu, to by mě zajímalo. Řekl by něco ve smyslu jako, Richarde, dobrá práce, splnil si všechno, co jsme chtěli. Nebo by mu řekl, Richarde, co to vyvádíš, my jsme přece chtěli něco úplně jiného. Opravdu jsem si je splnil. Jo? Jo. Musím říct, že úplně beze zbytku, já jako na to i trochu věřím, že to, co se ti honí v té hlavě, ty sny jako pozdější tady, jako v tom dětství, ty sny jako ještě byly fakt takový nějaký hodně dětský teda. I když už od té doby člověče jsem měl rád jako vyvinutý vršek u dam. Jako. Mm. To nevím, jestli bylo díky babičce, protože ta byla hodně vyvinutá, teda jo. Ale jako to se vylíbí do dneška, jo? Jako musím říct. To jo. Zůstalo. Takže tam už v té době jsem to jako začal vnímat, jo. A... Takže tenhle by toho dnešního pochválil. Já doufám, že jo. Super. A poslední a půjdem do tady toho, no, do zase, dalšího chodu. Dobrý, no, už se těšíš určitě. Tak poslední fotku. A co tady tahle? Tahle fotka, tady... no, to je šedesátka moje, prosím tě. Tu formu si tak nějak udržuju jako pořád. A tady já už jsem v pohodě, to už jsem byl s Aničkou. Jako tady si ve formě, mě tam zaujalo, že jestli, nevím, jestli si to všiml, padají ti trošku kalhoty tady. A tak to chtěl ten Petr, jako on říkal, ale ty, když si ty kalhoty jako dáš níž, tak tam nemáš jako ten salám takhle na tom stehně, který si lidi budou myslet, že vávě třeba vycpadej kvůli focení, tak je pust jako trochu dolů. Jo takhle, to je ten důvod, dobře, tak to je krásný důvod. To je důvod hodný Dalibora Jandy. No tak, ale zase Dalibora znám taky a ten je na tom o něco líp. Jo. A klidně to můžeš ale dojídat. Ne, víc, ne, jako... ne, já si počkám ještě dál. Jako, hlavně já, když se nažeru, tak mi tady můžeš rovnou někde, prosím tebe, uslat a jdu si lehnout. Jo? Jako, jo. No tak super, tak pak tady bude Filip, že jo, tady bude mít... Kdyby se lek, jako co mu to tam leží za mrtvolu pod stolem. Uložím do jeho setu a bude. Dobře. Ale tvůj otec byl taxikář, dle tvých vlastních slov se nebál ani čerta.
Děda šmelil za druhé světové války s potravinama, maminčin táta obchodoval s textiliema a pak se z něj stal dokonce mlynář na Benešovsku a mlel pro partizány. Jasný, koukám, ty vado, Google funguje. To je hlubší než Google. Ale mě tam zajímalo, měl jsi z jedné strany ten obchod v krvi, jakože jsi to zdědil, a z druhé strany tu určitou tvrdohlavost a tu prostrach uděláno, přeci jenom mlít pro partizány nebyla úplná legrace. Ale jestli se s tím narodil, jako jestli ty vlastnosti měl už od mládí. Asi jo, já byl jako dítě si myslím docela paličatý, jako jo, a máma kolikrát dává k dobru, že mě opravdu mohla řezat jak žito a já jsem jako neslevil prostě, jo. To samý vidím, jak dneska, jak mě matka většinou teda prosila, než jsem šel jako ráno do školy. Říká, prosím tebe, buď tam ticho, jako jo, protože... Co pak si říkal hezkého ve škole? No, jakmile začala paní učitelka nám jako vysvětlovat tu vedoucí úlohu strany a jako dělnická role a tak dál a tak dál, a jako kdo teda se zabývá jakýma profesema, tak já jsem jako hrdě si stoupnul před tou třídou a řekl jsem, můj děda je soukromý zemědělec. Máma musela jít samozřejmě hnedka do školy, jako to tam vysvětlovat. Paní učitelce teda vysvětlila, že soukromý zemědělec, jako opravdu děda je, že si to nevymýšlím. No ale mě hnedka doma prostě spohlavkovala, že jsem idiot, že mi říkala, že o tom nemám povídat. Takže tam jsem opravdu pochopil, že jako nemůžu jít za každou cenu do konfliktama s autoritama, což já jsem jako v tu dobu, celou dobu na škole i na Gimplu vyhledával. Ale zase to nebyly ty konflikty tak, jako že bych byl na ty učitele sprostej nebo hrubej. Dneska, co se děje ve školách, je jako peklo prostě, jo. Hloupí žáci prostě nadávají učitelům a profesorům do všeho možného. To já jsem bych si ani nikdy nedovolil. Ale když jsem cítil, jako, že mám v něčem tu pravdu, no tak jsem se musel odnaučit jí kolikrát říct, anebo když jsem jí teda řekl, no tak pak jsem za ní častokrát i jako trpěl. No. A takže... jenom už půjdeme do dalšího. No to už se trochu, ale tenhle fakt no. Nějak prošel teda to. Já bych teda jenom rád upozornil, že to, ale jako pokud chceš postupovat, tak musíš sníst jako celý ten, no. Jo, takhle, takrát. No počkej, jaká počká ještě. No, dobrý. Ale máš vůbec představu, jaký máš aktuálně majetek? Ne. Ne. Jako vím samozřejmě... Mělo by to být v nižších jednotkách miliard údajně. No, je to tak. Jako myslím si, že to asi ani nebudou dvě, nějak jako to tam asi tak je, ale fakt jsem to nikdy nepočítal, ani nepočítal. A to mě zajímalo, je to, když to řeknu jako trošku jednoduše, je to radost nebo starost? Protože když máš takový majetek, tak ono, spousta lidí si to neuvědomí, ale každá vila, kterou si koupíš, chce opravy, chce údržbu a tak dále. Všeobecně je to starost. Jo. Já mám obrovskou výhodu, že teda už moje jako letitá spolupracovnice je schopná z větší části ty firmy velice kvalifikovaně vést. Pak jsou takový kolikrát ty věci, které jako nesouvisejí úplně s tím podnikáním a ať už jsou v tom uložený peníze jako v autech nebo loď, který jsem se teda zbavil, tak to jsou radosti, ale taky zároveň strašných starostí. Jaké jsou takové starosti z lodí? A spíš mě zajímá... No, počkej, to je na hodiny, jako tohleto. Když, to tak já myslím, že za stolik lidí, co to sleduje, to nemá tyhle starosti, ale jak to třeba funguje, když si v Monaku zaparkuješ jako svoji jachtu, jako poměřujete si vy miliardáři mezi sebou, jako je to, jo, táte. Jakože víš, z tvojeho úhlu pohledu, nebo z pohledu běžného člověka, ty máš jako jachtu, jo? To je pro něj ta vidina obří. Ale pro toho druhého si řekne, tady tuhle, v tom bych nejel, jako. No tak je, prosím tě, pokud jako konkrétně zamíříš do toho Monaka nebo do Porto Cerva jako na Sardinii, tak tam zjistíš, jako, že to, co je jako pro českého člověka velká jachta, tak tam seš, já nevím, jak kdybys tam jel s tím Aixamem tady, co je ten motor tam nějaký jistý ještěrky, jo? Takže ta loď, jako tam, pokud máš jako pocit, že by si se měl s loděma, s něčím někde, jako s někým srovnávat, tak už se předem odsuzuješ k tomu, že seš nešťastný člověk. Protože když už si říká, že máš dost velkou loď, tak vždycky do toho přístavu pak přijede někdo někam, jako kde ta loď je mnohem a mnohem větší.
pak i tato loď přijede vedle dalšího borce, který tam má jeden vrtulník, jako, a pak ještě přijede další jachta, prosím tě, která tam má dva ty vrtulníky. A pak přijede další jachta, prosím tě, která nejenom, že tam má dva ty vrtulníky, ale ona má okolo sebe ještě dvě zásobovací nebo zábavní lodě, nebo jak to mám nazvat, které jsou dvakrát větší než ta tvoje a ty jí dávají, prosím tě, support té lodi. Jako jo. Tohle vidíš najednou levely jako úplně ukrutný. Já říkám, já už čekám při tom, jak se, i když teď se to trochu zbrzdilo, ale jak se to hrozně jako hejbalo nahoru. Já jsem říkal, já snad čekám, že za chvíli opravdu začnou mít soukromí osoby něco jako letadlový lodi, na kterých nebudou přistávat vrtulníkama, ale tryskáčeva, jako jo. Protože fakt ty lodě najednou narostly až třeba ke 140-150 metrům dílky. A to je šílený, jako jo. No, je, prostě je to těžký život miliardářů. Tak přátelé, je to tady. Teď vylosujeme výherce, který se mnou poletí do Londýna. A když je to takové důležité slosování, tak možná propiska by vám mohla prozradit, že to nebudu losovat já, ale necháme to na osudu. Takže já vás vítám ve vašem studiu. Nejlepší ruce jsou ovšem ruce osudu. Ano. Takže já vám předám tady klobouk. Vlastně na to spolu, jenom jednoho člověka. Počkej, jednoho člověka. Prosím tě, vyberete člověka, který se mnou poletí někam do Británie. Já to vybral podle jména. Jo, podle jména, jo. Ale já se obávám, že Petr chtěl sebou do Británie ženu a ne muže. A ano. Ty jsi mu vybral muže tvého jména. Ano. Takže gratulujeme kazdaa.filip@seznam.cz. Tak Filip vybral sobě rovného. Filipe, já ti děkuji, poletíš s námi. Ne, ty letíš do Bruselu, že? Takže. Ale tak já zvládnu všechno. Jo? Uvidíme. Tak uvidíme. Filipe, takže Filipe, já vám gratuluji, tady ruce boží vás vylosovali. Napište nám na produkce@vox.tv, respektive my napíšeme vám. A s vámi ostatními si dáme ještě sraz, takže nebojte se. Gratulujeme a já vás teďka nechám a my se přesuneme zpátky na rozhovor. Tak. Gratulujeme. Gratulujeme. Kdo už zase začíná pálit, asi jsem moc kecal. To musíš opatrně. No prosím tě, tak já teda... Já počkej, se na to počkej, já ještě nejsem úplně jako v pohodě, jo, jestli tohle mám ještě dojet. Varu, teď to teda začíná pracovat. Tohle teda, tohle ten třetí byl hustší. Ano, mělo by to tak jako... stoupat. Kamaráde, já myslím, že u toho třetího už skončím. Tenhle ten jsem nějak jako přešel, ale ten třetí teda, ten už mi dává čočku. Ten už je příjemný, co? To už, to už tak jako rozproudí trošku příjemně. To nevím. No ale když jsme teda nakousli toho Filipa, který to dvakrát absolvoval, teda neměl ještě tady tuhle ultra pekelnou verzi, takže možná ho budeme muset zavolat po třetí, ale no a prosím tě, Filip se nám teďka rozhodl posunout svoji legendárnost o krok dál a aspiruje na to, že by se z něj stal europoslanec. Jak ty vnímáš tady tu jeho kandidaturu? No, já jsem strašně rád, že jako do toho šel, protože už jsem ho do toho možná ukecával 3 roky, nejen já teda, ale poměrně dlouho. A víš co, celý to vzniklo jako recese obrovská, jo? Protože my jsme byli možná tak týden nebo 10 dní s Filipem u mě na lodi. Vypilo se tam toho strašně moc. Jo? Psal se někdy rok 2014. Jako hodně kávy jste pili a tak, čaje. Hodně korony, prosím tě. A jako nepili jsme úplně tvrdý alkohol, ale tu koronu jsme nějak měli tehdy v oblibě. A teď, jak pořád vymýšlíme nějaký hlouposti, my jak jsme spolu, tak opravdu to je vždycky jako továrna jako na nápady. Jo. Tak jsme vytvořili virtuální stát, který se jmenuje Chlaturkistán. Ten byl na území teda té lodě. Teď jsme vymýšleli ústavu jako Chlaturkistánu, jo. Takže to tady nebudu rozebírat detaily, ale byla velice zábavná. No počkej, tak řekni nějaké hlavní myšlenky ústavy. Tak hlavní myšlenka ústavy byla třeba, že budeme mít ve vlajce ve znaku bobra.
a že budeme veřejně trestat ženy, které dole budou oholený na intimních místech. Jo, ty jsi tam šel jako rovnou, já jsem to chtěl trošku, jestli Stefano už jsi zvířený, nebo kde se to tam vzalo, takže jako tady tudy, vedla cestička. Tímhle tím jsme jako začali, jo, protože v tu dobu jsme byli plný jako dojmů z filmu, jako byl Diktátor a podobně, jako jo, prostě u kterého jsme se váleli smíchy. No, jako začíná říkám, to slibně. To jako bývá už pak na večeři s Hvězdičkou. Jo, takže tohle je ten nejpřijatelnější. No, pak jako druhý, jako z bodů té ústavy, to nám okopírovali normálně Arabové. My jsme vymysleli, super, prosím tě, že budeme mít jako základ všeho ministerstvo pro radost. Mm-hmm. Jo, to nám normálně okopírovali. Dneska opravdu někde v Dubaji, nebo já nevím, kde je také normálně ministrině jako radosti, nebo já nevím, jak má přesně tu funkci. Ale to byla jedna jako z funkcí, kterou jsme taky vymýšleli. Takže my jsme Arabové tam, jsou všude, to je strašný. Oni jsou všade. A my jsme fakt toho vymysleli jako tolik různých sloganů, hloupostí. Takže promiň, mám tomu rozumět, že teda to je první krok k uskutečnění vlastně Chlaturkistánu. Tak. Některý naši kámoši to hledali na mapě. Jo? Psali mi, tehdy jsme řádili na Facebooku, tak psali, prosím tě, kde ten Chlaturkistán je, to je nějaká postsovětská republika. Teď my jsme nevěděli, říkáme si, ty vole, tak je buď tak hloupej, nebo... A už teda... asi párkrát měl nehodu, ne? Jako závodník nějaký, trošku takže, praštil do hlavy. Takže fakt jako to přesáhlo na jednou úplně jiný parametry, ale pak jsme jako se dostali, prosím tě, k tomu, že říkáme, no ale hele, nás jako začíná čím dál tím víc štvát, to začaly ty roky úsekových měření, jo. Všichni vystresovaní jako vůbec z toho, spousta bouraček právě z těch věcí. Strašný nahánění na silnicích autama, sledovacíma, měřícíma. Dneska už to člověk tak nějak absorboval. Nicméně jako zase jsme říkali, jako proč. Jo? To znamená, opravdu jsme všichni řidiči. Měli bychom založit stranu, která teda jako bude opravdu apolitická, řeknu, která právě bude obstarávat jako opravdu všechny tyhle ty záležitosti, které nás jako řidiče dennodenně na té silnici štvou, ať to jsou teda ty rychlostní limity, rychlostní obezení. Dneska každá obec má zlatý důl jako z toho, že tam instaluje nějaký radar a terorizují tě za to, že překročíš rychlost o 1, 2 nebo 3 kilometry, tuším. Nicméně Filip to pak nějak rozebíral jako s Petrem Macinkou. Petr ten už to měl taky nějak na to našlápnuto a když to jako Petr založil, já jsem Petra do té doby nikdy nevnímal ani neviděl, tak říkám hurá, jsem rád v uvozovkách, že nám tu ideu jakoby někdo ukrad, protože se tomu bude věnovat opravdu 24/7 a bere si to jako své životní poslání. Navíc je to i člověk, který má přehled, je to praktik, politický praktik, jako, takže my jako fakt bychom do toho šli jako po Chlaturkistánsku. Prostě nekoukali bychom napravo, nalevo a asi bychom si víc Já bych měli. Možná měl pro Filipa ideu do kampaně, že by mohl nosit tu bobří čepici, takovou tu, co nosí v Kanadě, ti dřevorybci. No jo, taky měli, nevím jestli čepice, ale určitě nosili ty bobří no, ocasy. No takové ty čepice. Jasně, bobří, Daniel Boone, jako, no. Ten byl jasný. Jako ale a to mi řekni, já nevím, jak moc to sleduješ, ale... Já už taky Filipa znám nějaký ten pátek. Vím, nebo myslím si, že vím, co to je za člověka, co má za názory. A taky se nějaký pátek pohybuju v médiích. Ale teď, když vidím jako od startu, jak se vlastně vytváří tady mediální obraz někoho, teď to bylo ve Šťastném pondělí, tuším, to je sice jo, viděl s nadsázkou, ale když to vidíš od startu, tak mně to přijde fascinující, kdy vlastně ten mediální obraz, co se tady vytváří tady, s tím Filipem jako s osobou a s jeho názory nemá ale vůbec nic společného. To je jasný, jako ty mu budou vyčítat všechno možný a nemožný. V první řadě mu budou vyčítat, že se chová jako chlap. Normální chlap, to, co se chovali chlapi v 80. 90. letech, možná 2000, tak teď jako se snaží v nás jako vykreslit všechny možný a nemožný hnutí. To, že když se chováš jako chlap, takže seš jako úplně nějaký marťan, a jako zabiják, jako, nebo vrah, nebo já nevím, už jenom tím dneska, že jezdím jako s nějakým více, jako s víceválcovým autem, tak bohužel ty média všechny tě vykreslují, jako, že tady někoho zabíjíš a vraždíš. Já když jsem slyšel diskuzi Filipa, tuším s panem Hatašem, tak ten tam na to rovnou hrál. Já nechci čuchat vaše smrady z auta, já nechci, abyste mě zabíjeli mojí čivavu, nebo co to prostě má. Jako,
To je úplně scestný tohleto. Obrovská výhoda je prostě kanálů jako jste vy, jako jo, že dneska mají lidi jako naštěstí po čem šáhnout. Tam, jako já říkám, obrazně řečeno, můj strejda právě, který mu je 84, a poslouchal ten hlas tu Ameriky a tu svobodnou Evropu, furt to v tom škvrčelo, jak to bolševik tehdy rušil těma obrovskýma rušičkama. Tak když jsem strejdovi na Tenerife před měsícem, prosím tě, pustil YouTube a zrovna Vox, tak tomu se otevřel úplně nový svět. Fakt, jo? Jo, jo, opravdu, přísahám Bohu. Ten tam seděl u toho a říká, tak teď si mi udělal na stáří obrovskou radost. Já už normálně nemůžu koukat na běžný zpravodajský kanály, to nefunguje. A říká, teď vy tady máte úplně neuvěřitelný, když to vidí, jak se to řetězí. Turek, Chlad, Vox, rozumíš, ty, aha, Gabriela. Tak jako najednou se mu otevřel v tom důchodu úplně jiný svět a jako říká, jako dopředu teď, co si poslech, tak říká, ale jako čtvrtka Vrchotových Janovic jde volit Filipa Turka, o kterém ještě před dvouma měsícema nevěděli. Jo. Ne, tak to jsi mi ale udělal jako upřímnou radost. Ale... ale ani zatím ji nemusíš, prosím tě, použít, jako protože se přežil třetí chlebíček a do toho čtvrtýho už ale nejdu, protože teď se mi to tady nějak vrací a trošku mi to drásá. Ještě to nevzdávej, ještě. ještě to otestujem. Dobře. A kdyby, tak řekneme, OK, to už je jako labutí píseň a přesuneme se do té další části, ale... Dobrý den, umíte scénu? Světla, zvuk jede, kameru a co lectěna? Umíme. Produkce Vox TV. Pronájem studia natáčení podcastu Největší lectěna v Česku. Ale kdybys dneska začínal znova, úplně od nuly, s ničím, jak bys vydělal dneska peníze? Protože určitá část, přeci jenom byly ty devadesátky, kdy prostě tady bylo možné všechno, protože se celý ten kapitalismus náš teprve stavěl. Jak bys začal dneska v čem a myslíš, že bys byl stejně úspěšný? Určitě zase to, co jako už jsem říkal, my jsme od začátku, až někdy mi to vydrželo do toho roku 2008 nebo 2009, tak jsme dělali ve skupinách, v partách, jo. A někdo přišel s nějakým nápadem a když se nám to jako 3-4členný partě jako líbilo, tak jsme to nějak začali rozvíjet a ono to šlo opravdu nějak samo. Jo. Takže já si myslím, že takový to one-man show je jako vždycky strašně komplikovaný, pakliže nejseš sportovec, umělec a nevím, řeknu vysloveně jako solovej hráč. Jako, fakt, jo. Protože pak je druhé zase takové pravidlo, že víc ne, nebo jako dva majitelé firmy už je moc, jakoby. Tohle to většinou zase, když to začne jako v těch studentských jako letech, tak si myslím, že tyhle ty týmy jsou jako funkční i po desetiletích. Mm. Jo, ty lidi se znají z té školy a vždycky si nějak jako dokážou víc říct. Problém je, že když do tohleto v uvozovkách studentského kolektivu pak nastoupí ženský. Jo. Nemyslím, jako, že tam nastoupí jako plnohodnotní partnerky, ale jakoby pracovně, ale nastoupí tam do toho jako manželky, milenky a přítelkyně. A teď čím bych řekl, je ta ženská hloupější, tím víc jako si zkouší manipulovat toho chlapa, pošťuchovat ho, hele, teď ty seš tam nejchytřejší z celý ty party, trhni se, odejdi, prostě tamhle ten se jenom veze, nebo je úplně blbé, jako, a proč on má Mercedes a ty máš jenom nějakýho bavoráka. Ty ženský mají na tohleto strašnou sílu, ty funkční jako kolektivy, který drželi léta, jako opravdu rozjebat úplně na cimpr, camper. Apropo, Yoko Ono, John Lennon, Beatles. Mě spíš jsem si vzpomněl na jistou poradkyni nebo vedoucí kanceláře z toho pana premiéra. Tak... jsem si říkal, jestli nepopisuješ to, přímo tady. To ne, pán... ale ta mě nenapadla. Pro mě jako vždycky po ty desetiletí ta Yoko Ono jako s tím Johnem. Jako, a z toho Johna fakt udělala úplnýho Marťana. Jako, jo. Takže... takže tam já takže to vidím. Týmy ano, pokud jako jsou dlouhodobé nějaké. Já si myslím, že určitě jo. A ještě mi řekni, on ten biznis obecně se skládá z několika odvětví, částí a tak dále. Ale která je podle tebe ta nejdůležitější? Jakože když tohle uděláš správně, tak to ostatní už se nějak jako pravděpodobně udělá. Víš, jsou to lidi, finance, obchod, marketing. Dneska bez diskuze všechno stojí na lidech. Lidi.
Ale strašně se forzíje marketing, jo, ale to si myslím, že už je dávno jako za zenitem. Za mě definitivně, jestli něco dneska a firma na něčem stojí a padá, tak to jsou zaměstnanci. No ale to je trošku, za prvé mě tam zajímá, kde je chceš sehnat, protože v tom je to je ten průser jako celé společnosti. Já se všema, s kolegama, majitelema nějakého biznisu, co se bavím, všichni říkají, nejsou lidi, my nemáme lidi. Já když tu někde nějaký články, jako že lidi chtějí mít jako 3 dny práce a 5 dní dovolený, jako, nebo 4 dny dovolený, teda jsem to řekl blbě, tak jako já říkám, přátelé, jako kde to jsme, jako tohle není možný. Jako buď to teda vyprodukuješ jako za ty 3 dny tolik, jako že teda máš nadělaný ty další 2 dny. To jsou všechno ty skurveniny, které vylezly z covidu, jako ty home office. Nejvíc jako je to prolezlý ve státním aparátu. Jako jo. To je úplně mega peklo. Tam mají všichni pocit, jako že nemusí dělat nic v tuhle tu chvíli. Jo. Dneska učlenění, prosím tě, na ty strany v podstatě je úplně pasé, to není. No, tohle říkají Piráti, bacha na to. Ale já se nejde. Piráti jsou komunisti, to není nic jiného. Akorát jsou prostě mladí, ty starý bolševici, ty, co pamatovali prostě Stalina, Husáka a Brežněva, tak ty už poumírali nebo jsou v důchodu. A jako ty mladí komunisti, to jsou komunisti, akorát se jmenují Piráti. Začalo to jinak, že prostě chtěli zlegalizovat kradení data a nějakého internetového světa. Ale dneska to jsou bolševici jak prase, jako. A ještě ti chtějí diktovat, jak máme žít. Jako, já když slyším jako pojem sdílená energie od koleje, jako, tak se mi obrací kudla v kapse. Navíc je to píčovina non plus ultra. Já si říkám, proč si ty frajeři mezi sebou nezdílejí manželky, když myslím, ten jeden na tom ministerstvu někde si tam sdíleli nějaký ty sekretářky a maséry, nebo já nevím co, a byl z toho nějaký průser. Jako, ne, to bylo úžasné. On tam měl vlastně milenku a tu. Já a nevím, během toho, on tam 5x usnul během toho. No, on to zkoušel nějak na trojku, buchtit jako z asi byli neuspokojení, tak se tam servali. Ale on to vždycky vyřešil, že si šel lehnout. No, se tam... Tak jako jestli tam měl u toho spoustu bílejch srát, jako tamhle od kolegů z Balkánu nebo z Afganistánu, tak se nedivím. No, tak ty drogy jsou v jejich kultuře jako přijatelné, to je jako běžné, že si dáš kafe, čaj a k tomu si trošku šňupneš, je to takový kolorit, přijdeš proto... na návštěvu k babičce, řekneš, babičko, letošní kokain, dej si. Tím pádem já nebudu být politik, protože jestli něco nesnáším, tak jsou to drogy. No promiň, ale ty jsi měl přece debatu s Filipem, s Arne Springorumem, jste měli tady s těma lepičky. Ale tam málem je blok, no počkej, to mě zajímá, my to tam možná pustíme pak jako do toho videa, aby diváci viděli. Přátelé, na kole vždycky jedu méně než 30. Já vás zklamu, ale u tohohle panoptika já nechci bejt, protože... Já chodím za atrakcema do cirkusu, nebo se chodím dívat na zvířata do zoologické zahrady. Když budu chtít se podívat na blázny, tak půjdu do Bohnic, ale nebudu vedle vás tady sedět. Navíc smrdíte, tak vás prosím, abyste odešli. Tak se potíte, prostě odešel. Pro mě jste prostě strašný antičlověk a představa jako vůbec, že bych s váma měl víc nějakou plnohodnotnou diskuzi, to je pod mojí úroveň. Já jsem rád, že jsem viděl ten váš obličej, vím, jako co si k tomu mám přiřadit. Nezlobte se na mě, jako Filipe, já to nechám na vás. Já se neslovím, já vás respektuju, ale vážím se vašeho kolega, který jako se mnou chce diskutovat. A je aspoň rád. Konstruktivní v té diskuzi. On je ještě v tomhletom mladý a naivní, já bych s váma nediskutoval a poradil bych si s váma zase úplně. Zase o tolik mladší, než vy nejsem. Filipe, čau, ahoj. Čau. Protože ty se zvednul a odešel. Já jsem musel jít pryč. No, mě zajímá, co se ti tam jako honilo hlavou, protože ty jsi vypadal, že mu jako jednu napálíš, nebo že... No, to tak vypadalo, jenomže já to udělat nemohl, jako jo, za a teda ty pořadatelé mu slíbili, jako že teda opravdu se mu tam nic nestane. A za B, prosím tě, tam stálo minimálně tak 4-5 policejních aut, ať už teda označených nebo nevoznačených. Všichni ty policajti, ty chlapy, jako pěkný, jako... dobře vybavený, tam chodili za náma, fotili se s náma, říkali, hele, my vám držíme palce, ale chlapi, hele, my tady jsme fakt jenom kvůli tomu, abyste mu nic nevyvedli, jako jo, říkáme, jasný, jako to ctíme, takže tam mi bylo jako nastoupená v uvozovkách ochranka za státní peníze pro tohodle trotla k nám naimportovanýho z Německa, jo, to prostě nechápeš. A teď on ti tam začne vyprávět jako ty bláboli, kterýma ho někde nalili na nějaký škole, nevím kde, protože to je definitivně někde nějaká líheň. A teď ti to tam jako začne vyprávět s tím svým svatým výrazem.
pak ti tam teda začne jako vyprávět, jako kolik umí, neumí jazyků, no tak pak už jsem se fakt nastal. Teda odpověděl jsem mu jako po jeho, jako no a pak jsem šel fakt radši pryč, protože Filip jako už jako říká, jako takhle na mě jako tam koukal, jako a já už jsem fakt radši šel, protože bych explodoval. Jako mě by tam jeblo, já bych na něj nešáhl, mě by se nic, jako abych to, ale mě by tam fakt ranila mrtvice asi. Ale za to dramatické vystoupení nebylo špatný, to bylo opravdu od srdce. Jako, no. Tak na Arne Springoruma. Ty kráso. No ale tohle bych mu narval do huby i do prdele, jako teda. Ale já s tebou samozřejmě nemůžu vynechat téma, to jsou devadesátky. Já totiž vždycky, když tady mám nějakou devadesátkovou legendu, tak pokládám jednu otázku, tedy se zeptám i tebe. Jak si myslíš, že se podle tebe změnila společnost od devadesátek a kam jsme se od té doby jako společnost posunuli podle tebe? Jak ty to vnímáš? Teď se ti bude možná trošku mluvit. Já si chvíli dojde na sebe. Tak budu aspoň chvíli přemýšlet. Teď sliním jak Bernardín. Ty vole, další už nedám, teda rozhodně hlásím dopředu, jako jo. Tak mě chvíli rozdýchám. Jasně, úplně v pohodě. Tahle už trošku jako kouše. Já vím, jak ji nazvem. Tahle pětka to bude pomsta Arne Springoruma. Tak, ještě vysmrkám. Je to dobrý, ano, pořád žiju, prosím tě, jo. Jo, zatím žádný výstřel jsem neslyšel. Už to tady odkládám. Tak je to dobrý. Ale vlastně, promiň, tvoje žena je vlastně v jedné místnosti teďka. S člověkem, co ti připravil tady to utrpení, takže... Doufám, že běží záznam na automat. Na auto. Se podívám, jestli tam není nějaká žlutá páska už policejní. Ale mě se teď vyvíjí tolik slin, že jsem jak normálně Pavlovův vlčák. No hele, devadesátky, současnost. Určitě se lidi odnaučili v nějaký větší části pracovat, zejména ty mladší. A to nasazení takový, to srdcařský a to stotožnění s tou firmou, jako to přestává fungovat. Takže tam vidím jeden rozdíl. Na druhou stranu zase dneska vnímám to, že se to začíná vracet jako k takový tý, řeknu, morálce těch devadesátek. To nemyslím tý morálce jako zabijácký, drsný, zlý. Ale lidi jako se začínají vracet k tomu, že si vážej tomu, když něco funguje na podání ruky, když fungují dohody, termíny. Dneska je zvykem na všechno dělat štosy, prostě smluv, které jsou na 20 a 4 v obou straně minimálně, stejně to nikdo nečte. Takže jako tohle to jako začíná zase fungovat zpátky. Neříkám mezi všema, a toho si jako docela vážím. O tom mluvil samozřejmě o té éře ve spoustě jako rozhovorech, ale mě tam zajímalo, ty jsi řekl, že mezi vexláky, když půjdeme ještě před devadesátky, si musel mít tvrdé lokty. Co to přesně, ale jako konkrétně mě to zajímá, co to znamenalo mít tvrdé lokty mezi vexláky? No tam to znamenalo jediný, no, že jsi si musel kolikrát opravdu svýma rukama vydobejt jako tu svoji pozici, protože samozřejmě mezi těma vexlákama byli férový chlapy, většinou to byli chlapy od sportu, boxeři, prostě různý vzpěrači a podobně, takže to byli jako fajn chlapy nebo z nějakých motorsportů, autorodejí a tak. Takže ty byli vždycky fér, ale pak tam byli takový ty zmetci, který měli z tradu majora tamhle někde u nějaký zprávy na hospodařině, rozumíš a tak. A to byli lidi přesně jako hrál Roman z Kamene, jo. To znamená, ze všema kamarádíček, takovej ten slizkej hádek, který tam furt proplouval. Ale i mrvére neustále na všechny vymýšleli jako různý boudy, podvody, habaďury. Když potom jako si je začal honit a nechytil zo a nesfackoval hned na první dobrou, tak na tebe právě poslal jako ten jeho strejc jako nějaký četníky a začaly jako problémy. Jo. Takže tyhle ty jako
šmejdy tam, anebo v obráceně i šmejdy, který se nestydili jako přes ty skořápky a podobné věci okrást jako toho zákazníka, což taky jakoby nabourávalo jako ten vexel, taky jako tyhle ty bylo potřeba jako spacifikovat, okamžitě vyčlenit, jako takže skořápkáři, který třeba předtím hráli skořápky před těma tuzexama, tak se tam velice rychle semkli ty chlapy, jako kterým to tam kazilo ten biznis, ty tam nepotřebovali, aby tam přilítla manželka a řvala tam prostě, že její manžel jako tam prohrál prostě její džíny jako ve skořápkách. Takže ty se pak stáhli do těch restaurací, které byly kolem těch tuzexů a měli u těch tuzexů ty náhončí, který jim tam ty nebožáky jako tahali. Většinou teda pod historkou, ale já ti ty bony nemůžu prodat tady před tím tuzexem, tady to jako všade hlídají, kamery nebyly, ale že tamhle v tom okně je bába, tatě tam jako to a tamhle je foťák, tak ho otáhli někam do toho blízkého hostince a tam teda toho nebožáka buď okradli tak, že mu prodali nějakou bezcennou měnu jako zahraniční, kterou on neznal, a pak když si ji šel směnit, tak zjistil, že to jsou kusy papíru, anebo tam před ním začaly ty hrátky prostě s těma skořápkama a stáhli ho tam vlastně z těch peněz. A jak nebezpečné to ve skutečnosti bylo? A teď mi jde o to, že samozřejmě byla policie, tohle sembáci, ale byli tam jako reálně prostě, že ti fakt hrozilo jako těžké ublížení na zdraví až smrt? Smrt si nemyslím. Že jo, protože ono to nebylo takový ten úplně ta dnešní mafie, kdy prostě, nebo dnešní už on, taky ne, ta 90. To nebyla, ale zase na druhou stranu jako opravdu se děly věci, které měly začátek těch tuzexů, to znamená, když opravdu si chtěl jako movitej, řeknu řezník, nebo někdo koupit jako zahraniční auto a potřeboval valutu, tak se fakt stalo, že několikrát se tyhle ty lidi ztratili prostě cestou s tím velkým balíkem peněz a už je nikdo nikdy neviděl. Jo, takže zatoulali v lese nebo no, na houby. Někde tam zůstali. No. Do NDR takže, si zajeli. Takže to se taky stalo, ale to byly jako ojedinělý případy, jako hodně. Jo. To začalo až potom víc v těch 90. a 2000. Nicméně říkám, v tu dobu už se tyhle ty věci děly. Dělo se to, že někomu schořelo auto, že tě někde zmydlili, jako že si skončil jako prostě se zlámanýma rukama, nohama. To se jako dělo, ale nikdy to nebylo jako o tom, že by si tam někdo vysloveně hájil teritorium, nebo že by chtěl sebrat jeden gang jako to teritorium tomu druhému. Vždycky to bylo spíš na základě toho, že tam někdo páchal fakt jako všivárny, levárny na všechny strany okolo. Jo. Jak velký byla ta změna po revoluci v tomhle ohledu? Ty jsi přešel na normální stranu, že jo? Ale přeci jenom jako v devadesátkách podnikat a ještě v takovém oboru, v té, kterém si podnikal ty, to jako to bylo održku prostě. To bylo. No, to znamená, to bylo, jako tam si musel být dost ostrej. Jak se změnili ti lidi? V těch 90. to podle mě začalo být mnohem ostřejší, ne, než za komunismu. To definitivně začalo, protože na začátku těch 90. jestli něco nefungovalo, tak to byla policie. A on nebyl, kdo by to dělal, že? Ne, absolutně ne. A hlavně oni ani byli tak dezorientovaní, že se báli jedně druhých, prostě nebyli vybavení, jako tam ta policie byla jako v poměrně tristním stavu. A divím se, že jako z toho fakt nevznikla taková anarchie, jako dneska, kdyby se opakovala, jako řeknu, ta letargie té policie na tom přelomu roku 89 až 91, tak si troufnu říct, že tady normálně vznikne, já nevím, nějaký jako stát na úrovni prostě někde nějaký rovníkový Afriky, jako jo, že tady prostě pár vyzbrojených skupin jako si opravdu udělá ten Chlaturkistán, jako jo, když to tak řeknu. Takže tam jsme měli všichni svých starostí jako dost. Myslím si, že ročníky, který v tu dobu už byly někde kolem datumu narození, kolem roku 1950, ty už tu revoluci jako úplně nepobírali. Oni tomu nevěřili, báli se, nechtěli investovat a byli jako hodně zdrženliví. Jo. Takže jsme to hodně jako nakopli my jako v tom věku kolem té třicítky a následně i chlapy, který byli kolem 25, tak to byly dvě takové vlny. Jako ty 25-níci už musím říct, že byli poměrně už dobře vybavení, protože oni dodělávali vysoké školy na přelomu prostě roku 89-90. A hned prostě se pustili do toho podnikání a právě to jeli v těch vysokoškolských partách. A chlapi byli velice šikovní, jako jo, protože měli mezi sebou právníky,
měli mezi sebou auditory, daňový poradce. To znamená, ty už se nepouštěli do těchto těch nesmyslů, jako, který byly vždycky napůl jako v té šedé zóně. A oni rovnou se nastartovali na, řeknu, ten biznis, který byl jako opravdu investiční. Uměli dělat správce konkurzních podstat, likvidátory, právníky. To znamená, tam se jim potom povedly jako opravdu některé majstrštyky jako, a jsou z nich velice vážený lidi no, do dneška. My jsme to řešili, nebo naťukli jsme to v nejlepším podcastu, když tady mě byl. Ale mě to od té doby pořád leží v hlavě, kdy za tebou asi ne jednou přišli tady ti fešáci a ty jsi je jako vyprovodil, že oni odešli. To jinak nešlo. No. Ale já vím, ale jako co jsi tam, jak dokážeš, když za tebou přijde mafie, prostě pro výpalné, tak jako normálně jsi jim prostě dal facaná, řekl, pánové, tady jste špatně, jako, tady to nebude dobrý, nebo víš, jako, myslím si, že nejsem úplně nejměkčí prostě kluk široko daleko. Ale kdyby za mnou přišla mafie, tak možná bych na chviličku staženou zadel měl. Ale mafie v tu dobu... Zkoušeli to různé skupiny, nemůžu to tady jako úplně rozebírat, ale nějak takhle to jako probíhalo za těma zavřenýma dveřma. A když ses opravdu nebál, tu sílu si ukázal, většinou si jako zjistil, že to jsou nějaký troubové, protože ty, který jako věděli, kdo je kdo, tak by si to nikdy nedovolili. Jako jo. Mm-hmm. Takže to zkoušeli jako podnikatelský záměr, no ten, kdo podlehnul, no tak pak léta platil. A jako já jsem měl jako k tomuhle tomu prostě postoj a přístup jasný. A hlavně u mě bylo jistý, že já jsem si na to nikdy nepotřeboval nikoho zjednávat. Jo. Takže hele, nikdy tam nebyly, možná jednou, dvakrát tam leželi na stole nějaký zbraně nebo něco, ale vždycky to bylo jako fakt jako nějaká rychlá ruční výměna vzájemná. Nedopadlo to někdy ani dobře třeba pro mě. Ale ty lidi pochopili, že to nemá jako smysl a šli jako voda tou jednodušší cestou. Jako jo, proč si zbytečně rozbíjet hubu prostě o nějakýho chlada. A navíc já teda i v tu dobu jsem pochopil pak velice záhy po některých těchto těch návštěvách, že jak opouštěli poměrně šikovní policajti sbor, tak my jako jednu dobu jsme měli na firmě to, Zdeněk Kočík si z toho dělal srandu, že jsme mohli založit dělostřelecký pluk, letecký pluk, prosím tě, a mohli jsme založit v podstatě zásahovku, jo, takže jako... No ale jak se, mě totiž, já jsem se do toho, jsem si představoval, jak by se mi třeba usínalo jako podnikateli v devadesátkách, protože tehdy se děly strašné věci, že tady vybouchávaly auta. Petře, tam seš tak utahaný, jako, protože děláš od rána od šesti. Promiň, já vím, ty tam nosíš ten velký telefon, on něco váží, no, že jasný, to se utahá. To prostě jsem přijel v 10 večer domů a nad tímhle jsem neměl absolutně čas přemýšlet. Vůbec si ne. Ne, absolutně, to nešlo. To jsem padl do postele a byl jsem tuhý, jako jo. Takže pak ještě vůbec jsem se nedokázal jako uvolnit, tak abych se odreagoval, tak jsem začal jezdit závody. Tam to byl trochu jiný adrenalin. To kdybych fakt takhle nad tím přemýšlel, tak jsem skončil opravdu tak, že bych buď to přestal podnikat, nebo bych platil to výpalný, nebo já jako nevím co. Ale já jsem si to prostě že nikdy... To úplně prostě tunelové vidění. Jasně, prostě. Jasně. Na biznis. Já k tomu mám ještě asi tak dvě tuny otázek, nejen tady z tohohle. Ale teď musíme jít do dalšího chodu. Ne, ahoj, chci, abych tady neskolaboval. Já si myslím, já, že... Dobře. Já použiju teď jako Marceluse Wallace, moje zítra pozná středověk, jako jo, takže, a zítra jedu do Bratislavy, prosím tě. Takže... Tak toho pozná ještě dvojnásobný. No. No počkej, tak já gratuluju Danovi teda, protože, přátelé, my tady budeme mít asi novou challenge. Danovi jde o to, aby to nikdo z našich hostů teďka jako nedokončil. Takže si já druhý jasný, pořadí, jo. Máme jasnou linku. Tak to uděláme takhle, já ti teda moc poděkuju. Bylo to úžasné, ale ještě nekončíme a mohli bychom si možná k tomu pozvat asistenci. Filipa mám ráda. Velice mu fandím, aby se do parlamentu evropského dostal. Střelnou zbraň máš ty. A nemám jednu teda, jo? Ale nemlátím tě, jako... že ne? Nic se k sumě nemlátí. Tak dobrou. Krásoro. Tak ne, nemám ráda pálivý. Víc než stačí tyhle ty dva za život utratit, jo? Hele, není to nějaká jako, legrácka? Ty svině, vypadá jako, že jsme ožrali. Ne, ne. My jsme začali dělat ne teda Schindlerův, ale Chladův seznam.
Takže střílel do zadku. Dobře, do dneška tam má jizvy. Samozřejmě přicházejí ty devadesátky, tam už to bylo trošku zábavnější pro mě. Říkal, že chodil pokladně v bílém obleku, plné kufry peněz. Byl jako mega grázla, mega gaunera. Jak to tady fungovalo? Tady ty v těch vysokých patrech politiky. Tak asi díky tomu jsem Richarda poprosila, že si opravdu nepřeju, aby do té politiky šel. Po premiérovi Paroubkovi, tuším, víceméně úplně to potom zazděl. Ten tě hodně leží, že? Ještě ten pátej. Který jsou vyzbrojený, prosím tě, všema možnýma zbraněma. Chvilková jízda jako vedle toho Radovana Krejčíře, než jsem pochopil, že on je blázen. On už nebyl jako úplně při smyslech, on nebyl svéprávný. To už prostě nemohlo jako dobře skončit. Jo. Kdybys mi řekl, že toho potřebuješ 5 kilo, tak asi vím, komu bych chtěl zavolat. Já jako úplně takovej ten nejdivočejší asi moment, jako který opravdu byl v mém životě, jako tak